cymbálovou muzikou Špica, která teda bude chvilku ladit, takže já teď jdu zapřemýšlet, co bych vám tak povídala. Každopádně, zabrousíme do takového trošku jiného odvětví, než byste čekali. A já na to navážu, nebojte. Každopádně nevím, jestli všichni z vás postřehli, ale dneska máme z letošní olympiády další zlato. Já jsem to sledovala, bomba, úspěch, a tím chci navázat na to, že jsem tam sbor. Co to vlastně je? Oni to jsou holky, které se poznaly na pěveckých soutěžích, ale zvítězila tam láska k hudbě a zpěvu nad nějakou rivalitou, protože to byly samozřejmě soupeřky na těch soutěžích, protože každá jsou za jiný region, ale vlastně o těch přestávkách a tak se zblížili a nakonec je to stejně spojilo. Každopádně takhle fungujou už 6. rokem a od té doby jsou pravidelnými účastnicemi Moravských chodníčků, akorát po každé trošku v jiné sestavě. Já doteď vlastně nevím, které všechny tady mám ženy. Vím 3 obličeje určitě, 4. váhám, 5. těžko říct tak z hlavy. Uvidíme. Ale to během večera dneska určitě zjistím. Každopádně holky si pro vás připravili pásmo a skládá se z Horňácka, Strážnicka a Kyjovska. Je to taky takový přelet nad tím Slováckem, ale ono to vlastně hrozně vystihuje sem tam sbor, protože oni jsou každá úplně s jinama a vždycky ty společné hlasy a ty síly dají dohromady a vždycky je to krásné. Každopádně teda doprovodí cymbálová muzika Špica. A neříkali žádné jiné požadavky na nějaký úvod. Smějete se na mě, asi dobrý, že? Dobrý. Holky, vy máte nějaký příchod naplánovaný? Jo? Super. Máme naladěno? Skoro máme naladěno. Takže co bych vám tam ještě jako povykládala? Jo, já jsem zapomněla, primášem je Jan Mikuš a organizačním vedoucím Tomáš Snopek. Tak. Co tak ještě dál? Už naladěno? Ježiš, tak to je bomba. Tak jo, jsem tam sbor a Špica. Staně má, milá hore, staně má, milá hore, staň srdenko moje, staně své kraví dojí, staně své krávy dojí, za kraviočkem honí.
krávy, moje krávy, nažerte se trávy, však jsem vám nažala v tom zeleném háji. Zajdi spolu, zajdi zelenou horu, a moje krávičky běžely do dvoru. Děvečka musí pase pěkně, do stroja se, pěkně, do stroja se. Husičky odradila domů, jít nesměla, domů jít nesměla. Ach, sokole, sokole, ach, sokole, sokole, kde jsou husy moje, kde jsou husy moje? Husičky jsou jačmení, husičky jsou jačmení, běž mi, babižení, běž mi, babižení. Jači jsou to kaženy, panáčkové jačmení pána Bolesného, já jsem dcerka jeho. Vždyť přes plouty skákala a kačeny lapala, kačeny kačátka, milé děvčátka. Kačeny kačátka, milé děvčátka. Zaspívaj Slavíčku v strážnickém hájíčku. Zaspívaj Slavíčku v strážnickém hájíčku. Nech jí já na pěknou notečku. Nech jí já odpovím na pěknou notečku. Zaspívaj Slavíčku, rozveseluje pole. Zaspívaj Slavíčku, rozveseluje pole. Nech sa rozveselí potěšení moje. Byla jedna děvečka, byla jedna děvečka. Chovala sokolíčka.
nechtěla sokol dobrý být, nechtěla sokol dobrý musela ani tak nevoní fialená kapolení, jak mě zavoňala galánaka bez volení, jak mě zavoňala galánaka bez volení. Ani tak nevoní pěkný rozmarínek, tak jak mě zavoněl ten přespolní synek, tak jak mě zavoněl ten přespolní synek. Slavík smutno zpívá, je v kleci zavřítý. Slavík smutno zpívá, je v kleci zavřítý. Když si ho nevzpomene,
nazvala máma vodě. Vyletěla krevenka z prosa a já za ňu nebožátko bosa. Budem sa ja své mamičky pýtať, môžem mi tú krevenku pýtať. Môžeš, maceruško, môžeš, až poletí pre zelený oves. Až poletí pre zelenú bičku, očom vidíš peknú krepeličku. Až poletí pre zelenú bičku, potom vidíš peknú krepeličku. No, takže já jsem napočítala 5 zpěvaček a znám 4. Takže to znamená jeden jistý panák na seznámení, druhý do druhé nohy a pak se uvidím. Každopádně teď se přesuneme na takovou další tradici.